Krásný zimní den, tentokrát z Blanska. Dovolte mi, abych vám nabídl ke koupi byt do osobního vlastnictví o dispozici 2+1 a 58 metrů čtverečních. Pojďte se podívat. Byt se nachází na začátku ulice Čapkova, která je jednosměrnou a zajišťuje tak klidné místo k životu. V okolí se nachází dům dětí a mládeže, sportoviště a v dostupnosti je také ostatní občanská vybavenost. Po vstupu do bytu se z chodby dostáváme do všech pokojů samostatně. Obývací pokoj má výměru 17,25 metrů čtverečních. Ložnice má výměru 16,75 metrů čtverečních a kuchyně 10 metrů čtverečních. Z kuchyně se vchází do koupelny o výměře 20,65 metrů čtverečních a samostatné WC má 1 metr čtvereční. Výhodou tohoto bytu je dobrá dostupnost do centra i na vlakové a autobusové nádraží. Pokud vás byt zaujal, tak mě neváhejte kontaktovat a domluvit si prohlídku. Budu se na vás těšit. Miroslav Klepáček, váš realitní makléř, Remax Deluxe Brno.